should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, opět se setkáváme a už mi ten zvuk mi už tady skřípe opravdu mýma gonádama, mýma vaječníkama, už mi to skřípe, takže radši jdem to vypnout. Nemáte Entlioni, to jsem jenom já, starý Gordon Schneemann. Jo, tohle to tu pískalo, jo, tohle bude zvuk, se kterým se budeme ještě dlouho setkávat tady. To tu budeme bránit, že jo, zuby nechty. No dobře, ty trošku řveš, já si musím slumit do uši, protože tohle není mafie, takže můžu si tě slumit. Výborně, Alex tady zatím má trošku, jako, je to vypadá to jako scéna scary tohle. It is well, je to je jedno, že jo. It is one, pane překladatelská perlo. Hodně budu někde, že jo. Nebo to spočíde v tvé v prdeli. Dám vám ruku. Jste mě požádal o ruku. Mezi budu popíjet svůj nejmenovaný černý mok. Plup. Jo, já ty pravidla znám, nemusíš mě poučovat. Dobrý. Ano, velmi, velmi jednoduché. Tady máme nekonečný munice brokovice, což se bude velmi hodit. Možná tu máme ještě nekonečnou munici do SMGčka někde. No ale tohle by se taky hodilo, ale až možná později tyhle ty miny. No, já jsem už trošku těch lariv pošlapal, no, takže nevím, jak moc to bude účinný. Cvak. Dobrý, vy si tu kecejte, já si to tu jdu proštudovat, tyhle ty zákoutí, tohle ty vaší, toho vašeho neighborhoodu tady. Pro doktorinu, všechno co no to jste mi moc jako času na rozmyšlení nedali, tak to tam sakra pokryjte. Kde je ta druhá střílna? Tady jsou jako dvě střílny, možná na jiný obtížnosti je tu víc střílen, nevím. Uihihihi. Tak jednu vždycky budu chránit já někam dám. Tady to chrání tyhle ty dva, takže tam možná je nechám. A střílny dám postupně jednu sem a jednu tamhle. A na jednom východu to budu bránit já, tamhle ten. Holy fupir šup, ty vevi, tam doufám, že jim nemůžou zhebnout. Že až takový baklažáni tady nebudou. Ubraňte se jim, sakra. No, za chvilku tu budou blikat jako hodně moc, bude to velký špatný. Tady budou blikat dvě, tamhle prostě jedna, nebo taky dvě. Jo, bude to velký špatný, ale myslím, že si můžu na ně vzít tu brokovnici, když tu mám nekonečně do brokovnice. Nechceš po jich trošku střílet. Ale tamhle jsou taky nějaký munici a... Co, jestli já jsem viděl Entliona? No ne, poprvé je vidím, poprvé jsem v životě. Kežby. Jo, přesně. Jo, dám na ty střílny pozor, tak oni tady nic nechtějí po mně střílny. Zatím je to jenom tady, bránění. Pau! Pau! Teď to tam mají ten otravný zvuk Entlioni. Já vám tu budu pomáhat, dokud budu moct bránit. Dobrý je mi sekundární zbraň, tohleto, tu gravity gunu. A furt je to nějak nahlas do těch mých uší. Stram jenom opravdu mírně. Neskutečný bomby házejí Entlioni. Si jenom myslíš. A to je prosím, jaký je první level, jo, první stupeň Entlioni hrozby. Jo, jasně, Gordon Schneemann, lol, jolo, to tak vždycky posere. Vždycky rád poseru příležitost. Sem to dám. No a tam máte ještě jednu střílnu a máte tam, jo, dvojí nebezpečí, ale teď se tu bude objevovat třeba ještě tady a tam budu to muset kryt já sám. Jedna střílna na jedné straně, někde mini. Bude to zmetěné, husté a boží. To tam se pokryjete, ne? Máte sice dvojitý level nebezpečí, ale máte tam střílnu. Kolik je tu těch min? O, ještě čtyři, tak to dáme někam rozmístíme. Proč nebudu s tím běhat, když to mám takhle chycený? Tak. Doufám, že tam pokryjete, vy baklažáni. Jo, zdá se, že střílna boduje.
Ale tady je taky tohleto, plno min. A oni mě ani nenechají, abych si tu ty miny rozmístil, jo? Ono to je prostě halabala, tu budou chodit teď. Na, mazej. Jo, dobrý, tady to kryje, tamhle to nemusíte kryt, ale nechám jí tam tu střílnu. A sakra, vy to chcete kryt oba tady, jo? Tak se na to mám soustředit tady na oboje. A sakra. You shitting me. No, tady máš minuc. No, stejně hned vyskočí a vybouchne, jak to můžu rovnou po nich vypálit. Kryj to, paní střílna. Tu, co je? Trošku moc se rozvášnili jen tlajoni. Já budu čekat, a co prostě projde až k té střílně, jak to vykryju. Always ultra vložky. Hotová věc? Ale to byl první stupeň jenom. Dobře, tak tam dám, ale blbě, že tam nemůžu vmetnout, když tam vmetnu, tak to hned bouchne ta mina. A kryjte 24, dobře, dvě, aha. Dobře, tak tři už nám blikají, ale na první stupeň. Takže to tu musím, krucinál. No, tak tady máš jednu minu. Když tamhle hodím jednu minu. Blong. A tady už jedna mina je. No, tak to už je jedno, to už tam nestihnu dát. No, dobře. Chytej. Žer slimáky. Dobrý, už máme nula min. Já jsem si je tak prostě rozestavil, že jo, už je jich nula. Kryjete. Nemám já tu, jo, tady mám no do SMGčka, konečně to vidím. Já to možná udělám, že se tam nebezpečně k tomu přibližu, až tam bude druhý stupeň, tak tam dám dvě střílny a tady budu třeba chránit já. Jo, tamhle ještě chodí. Hovada. Tenhle ten tower defense mě moc nebaví. To je jak když jsme kryli Elix. Jo, tak tady už jsou dvojí hrozba, takže tady dám dvojí střílnu a jdu chránit tady tu jednoduchou. Nebo možná, jo, počkej, ty jdeš sem, ježiš, to jsou hovada, oni jdou úplně tam, kam nechci. No tak jste se zbláznili, jste šialení, tak dobře, tak to vykryjte tady takhle, s tou střílnou a já to vykryju tamhle tu, kdo někam, odkud jste úplně, odkud jste vyběhli, že jo, švarně, junáci. Přebíjej. Ještě, že tu mám tu brokovnici vedle sebe. Doufám, že se střílny vedou. Holifupiršup, tak teď bude ještě nějaký masakr a potom se rozsvítí všechny tři na úplně všech stadovištích, ale to se nemusíme moc bát. Tak co, kam vy zase půjdete, vyšouři? Dobrý, ty, tam nechám střílnu. Jo, aha, všude je to, Takže vy budete čekat tady, jo, tak to jste dobrý kripli, tak já jsem tu nechal střílnu, abych tu, tam nemusel bejt. Dobře, tak takhle. Dobrý, střílna, voni, tamhle střílna. A modleme se, ať ty střílny nepokácej. Ježiš, je chodí po třech. Tak, rychle. Stačilo, ne? Stačilo. Ty ve, co si tam s těma furt babráš, ty babráku. Tak. A teď? Co? Co mi pověš? Dobrý, tady jsou dvojitá hrozba. Jo, ty tam teď jdeš, ne? Protože jsi kikot a... Ježíš Maria, proč chodíte vždycky pryč odsud? Dobře, takže takhle, teď to musíme prohodit, aby vždycky někdo někde byl. Hodně budem někde. Tady už není mina, tady je jedna mina, ale já ji nepotřebuji, asi vystačím s brokárnou. Dobrý, jedna, vy jste tu u dvou, tak já čekuju tady to. Ježišmarja, zvuky bolesti, ach, já vidím v titulkách ty ach. To je, když fotbalista loví chrchle. Ty, já tu teď lovím taky skoro. Měle, musím si nabít. Nabít a přebít.
Dobrý, tady nic. Tady máme ještě pány na holení. Pány na holení kosti. No co to je tohle, to mi řekni, promiň. Děkuju, pane Střílna, vy jste jako hodně skapal. No ani nevím, tady dalej se... Aha. Dobře, pane Střílna, děkuju. V moři je sůl, tak to rád miluju, pane Střílna. Začala hořet sama od sebe tu, ani nějak nepoškodili. Se prostě přehrála a vybouchla. Takový je Archibald. Jo, dobrý. Tři světla, svítí tři světla, teď budu tamhle svítit, ale to v zkušenosti už nebudu, naštěstí Entlioni. Jo, počkej, to je... Aha. Aha, já myslel... Jo, ne... Už je to teď, nebo ne? Jo, dobrý, v pohodě. Teď jsou tam naši kámoši, zelený. Blesky metající kámoši, bleskosvodi. Oh. To teda, vaše zpoždění je politování hodné, tady máš za to pár broků do kožichu. Ještě, že tu není friendly fire. Shots fired. Jo, počkej, ale ty vlastně ještě budeme mydlit, ale oni budou nám pomáhat tyhle ty s mydlovarama, ne, myslím. To bude jiná písnička. Jak tak lasci mě by prostě zvednul tu nožku, jenom 300 tu, jo, Vicky Koti. No, dobře. Dobře, tak pojďme na to. Showtime. Aha, tamhle už jeden oživuje. Tamhle už máme, ne, tedy ty jsou živí, já si myslím, že jsou mrtví. Jo, teď se o ně, myslím, víceméně postarají sami. Víceméně, no. Mrt. Jo, teď se budeme prostě držet tady a bude to v suchu. Tyhle, ty je úplně rozmetávají sami. Ještě nikdy jsem neviděl ty Vortigonty tak nasraný. A ty asi jsou nesmrtelný naštěstí Vortigonti, takže no stress. Hashtag spread love, to já si tu jenom zakempím, zapálím si cígo. Ty, jak si prostě dávají ty trojí, tu trojí hrozbu, ne, ze všech stran ty Vortigonti. Loliolo. No přece jenom nemůžu říct, že by se Entlioni nesnažili, jo, ale... Ale jejich snaha přijde vnivě. Du. Fakt tady člověk nemusí dělat nic, já si zavdám. Jo, takhle. No, to divadelní vystoupení už stačilo, ne? Já si taky jednoho dám a on mi ho ukrad. Stealnul mi kill. Stačilo, ne, pánové, stačilo. We have exhausted their immediate number. Now to the next matter. Jo, teď se myslím, budeme tady držet za ruce a zaspíváme si Kumbaya nad mrtvolou. Their injuries are grave. This will necessitate deep submersion in the vortex. Indeed. The larval extract. Ano, extrakt, to bude něco velmi sexuálního, extrakt. Já vám dám jeden extrakt, ale nebude to úplně z larvy, no, nebo ono to má jako tvar larvy, ale je to spíš někde v kalhotové oblasti mého obleku. To jsem neřek. Ano, vezměte Freemana na tuto sexuální výpravu, sexuální zážitek. Se hrozně uchylně to říkají, ne? Yes, take Freeman! Nech ho tam zhebnout, že jo, jako si mě nechal předtím zhebnout. No, budeme extrahovat, to ano. Extrahovat nebo vůbec ne pomocí Veneraru. Kolik natáčím? Tak půlku partu za sebou máme. Toto tělo je pod vašimi příkazy, ty jsi taky nějaký takový pan otrok, ne, z Pulp Fiction. Mám přivést mrzáka. Doufám, že jdeš za mnou. Teď nevím, se nemůžu hejbat, teď jsem zmrznul, protože se nahrávám. Jo, jdeš za mnou.
Nechceš to něčím probít, já to nechci plejtvat náboje. Tady vždycky jako vypadnou nějaký dobroty, když tady do toho střelíme občas. Což je ponurá piňata? Čo? Co to říkal v té španělštině? Ach jo. Občas jsou takový bonusy, že tady prostě spadnou náboje, když střelíte do nějaký pavoučiny. Musíme se dávat pozor, no. Antlioni, no nepovídej. Nepovídej, hele, co to tam máte za schůzy? Schůze včelařů. Vypnul si je. Krásně si je vypnul. Au, no, tak jednou si nevypnul toho ptáka ohníváka. Brouko ohnívák. Zhebni. Ježišmarja, další plazma kanóny. Ty vole, jak věděl, že polezu doleva, ne? Tak tam rovnou vmetnul tu plazmu. Co je tady? Aha, smrt asi jenom. Jop, tam je jenom smrt, takže tam nejdu. Nechceš mi podat ruku? Au. Prosím tě, ty tam taky nechoď. Zjištěný neurotoxiny, já myslím, zajištěný neurotoxiny. No to je v podstatě něco jako když vás štípne ten jedovatý toxický headcrab. Tak tady vám to dá asi, jako vám to ubere zdraví, ale pak vám to jako se pomalu zpátky načítá, to zdraví. A já vůbec nevím, kudy mám jít, takže si tu budu akorát plejtvat náboje, jak tak koukám. Kudy mám jít? No tak tudy tady schůzovali, ne? Tak tady asi někde doleva, nebo tudy má, ne, tudy taky ne. Tak tudy, tudy jsem nepřišel, tady jsou ještě živý nepošlapaný larvy, takže tudy jsem opravdu nepřišel. Dobrý je, že mi dává tuhle tu informaci, jako když už jsem se s nima potkal asi před, no já nevím, před třema partama jsem se s nima potkal s těma Antlionama, že jejich korozivní psycho... Tyhle. Up! Uhni mi, tyhle, to je hoven. Ty jsi hoven, viď? Že jejich korozivní chemické látky dokážou skorodovat i můj oblek. No, dobře jsi mi stýlnul ten kill. Tak jo, kurima. Frrrr. Já radši zlikviduju tamhle ty světlušky pojebaný. Přerostlý. Shoot my loop. Shoot my poop. No tak co to je? Noise? No oh, sakra, no jo, teď jsme zase tady, já jsem to tam nikdy neukládal. Zapomínám, že můžu ukládat F6, tyjoje, stůj na místě, ty Spider-Mane. Au, ale no tak, uklidněte se. Tyjoje, padám, bum. Ano, mise je ztracena. Chudák, ten má se mnou takový trápení, ten Vortigont. Já vím, ty jsi tady za rohem. Už jsem tě čekal. Dobře, pojdu kousek. Co je? Mě tu vždycky do mě nalítá, bodne mě. No, tak. Ne, já to nějak nedávám, já to... No, teď jsem mu nalítnul asi do toho blesku. Nechceš mě prosím uzdravit? To Vortigont ti taky umí, ne? Jako dobít mi ten kredit. Dobij mi prosím tě ten kredit na Alze. Ano. Proč s náma nešli aspoň tři ty Vortigonti? Mě tam jeden furt uzdravoval. Síc, já slyším, jak tu ozývaj. A i tak jsme stále sokoly. Tady by mohlo být nějaký secret, protože... Protože nemám moc zdraví. Wow. Welcome. Podupu, všechny vám tu podupu, vám vaše děti. On si zabil svoje děti, to je kikot. Wow. No, dík. Přímo do ksichtu mě střelil. Očekávajte stále větší odpor, no ne, děkuju. Mně to stačí tak, jaký mám odpor teď. No nepovídej, váš oblek nese známky poškození, tak mi ho dobí. Ať nenese známky poškození. Nechceš se otočit k nepříteli směrem, ne ke mně? No
jsi mi tady platnej, běž je zabít, ty máš nekonečnou blesku ve svým těle. Drahý Vortigon, te děkujeme ti za tuto hojnost blesků. No, zabíjej. Gahela. Jako já sázím jenom na to, že nemůže umřít, jo. Pojď, pojď mi. Dobrý, ne, ještě na něj pouze blesky, to je ono. No tak, já potřebuji si dobít. Extín. Tak, tady ty kule mi dej, světelkující, to je ono. Vajíčka z vašich dětí. Jak barbarské. Tak, vymřete. Nic nade mnou, žádný... Jo, co pak tu máme za secrety? Ale ne... Uhni! Ještě, že ten granát byl tak pomalý, on se mi zase postavil do cesty, ten mimozemšťan a... Co ještě, dám ještě nějaký secret, koukám. No, prosím, to bych prosil. Ještě trošku lahodné larvy mi dej. A dostáváme se zase... Co to tam je za zvuk? Tohle jsem už někde slyšel. To trrrrap. To jsou tady ty larvy? Tady vidím velký špatný. Ne, toho nemusíš zabíjet, to si nemusíš zase plejtvat ty blesky, toho ten byl ve ohni, víš, ten by zhořel sám. Ale ne, já to věděl. Nebo spíš nevěděl, jinak bych na to nestoupal, ale nicméně máme tu žebřík, takže bude to ještě dál popukávat. Je to k popukání velmi, proč nejde na ten žebřík stoupnout, no, konečně. Já nevěděl, co tam najdu, málem jsem tam našel smrt, víš? Pitomče. Málem jsem se propadl až do pekel. Tam už asi dole nic není, ne? Ano, v skutečnosti nenechám, Gornish nemá, nenechá žádnou cestu neprozkoumanou. Jo. Zlikviduje, pojď a zlikvidovat, já nemám nekonečný náboj, takže... Jebat! Spojení přeťato. A to jako, jakou Wi-Finu máš, Vortigonte? Nechceš mi jít tady pomoct? Pojď klidně tady do té klece, pojď do té arény, pojď sejmout. Tak, co dál? Co to sakra je tohleto? To je šachta nebo je to jenom takhle vyskládaný, aby to tu drželo? No asi je to jenom vyskládaný. Jo, dobře! Vole. Takový paragotoul. Hl? Co to sakra tady je? Ano, tam bude na mě zase čeká nějaký rebus, že jo? Co to tady sakra je? Tady nějaký ty horníci přikovali ty larvy ke zdi? Proč jako? Jak se budu cukat? Hej, švandík. Broukofobové by se na tohle neměli dívat. No, teď zase bude čekat, až já vyřeším tady nějakou jadernou fyziku, že jo? Jadernou fyziku, jsem Gornish ne... Zab ho. Ano, tak se neumíš trefit, nebo jak? Kopni ho. Bodni ho do hlavy. Dobrý, to bychom měli. Takže já teď musím vyřešit zase nějakou matematickou záludnost. Tady nějaký ty integrály tady hodím. Ano, svým rychlým řešením. Nope. To nebude rychlý řešení, ale jednou na to přijdu, co si tu má udělat. Takže teď jdu takhle a klesám, takže já to musím zatížit, pokud je mi teda i známo. Dobře, to nic nedělá. Takže musím asi něco hodit ze zhora. Nebo, To jsem úplně nechtěl, tohle. Aha, já jsem na tom měl zůstat, abych popojil o patro níže. Hop, tak. To mi zatím stačí, tady si poberu náboje. Tak a jedeme dál. A co ten Vortigon, ten nic? Doufám, že bude přistání hladké. Neměl jít s námi? Třeba? Dobře, safe. Budu dělat jako, že neměl jít s námi. Budu jenom předpokládat, aha, jo, no tak... Tak naschledanou, pane Výtah. Teď se tady vynoří 20 zombíků. Já to věděl, že najednou tady budou zombíci. A ty přijedou další vlakem, ne?
Já to věděl, že se do toho výtahu nemám nastupovat. A proč on tam zůstal, mi řekni? Co měl za význam? No jo. Teď zajdu za roh a bude tu... Jo, tenhle ten je tady ještě, pan granátometčík, no. Vytah ten granát a já jdu do prdele od tebe. Kam běžíš? Běžu ještě za roh. Jo. Možná bych mohl víc využívat té environmentality tady. Bum, tohle se mi všechno bude hodit, dejte mi i své srdce, žlutavé. Tak. Mám pro pan Butanovou lahev a nebojím se ji použít. Jo, ten ožije. No. Já to neřek vůbec. Měli vytaz ten granát teď. Vytaz ho teď ten granát, než na mě půjdeš. Ne, on si počká. Je chytrý. Má za ušima. Chytej. Aha. Bum. Sebevražedný magor. To jsem taky asi nechtěl, aby odjelo úplně bez země. Ale počkej, tohle tu stu necháme a ono to bude asi rozjíždět pomalej, že jo, když to tu an. Proč mi to tancuje po hlavě, ty traverzy? Nelíbí se ti to, co, že tady na tebe lezu, pojď si dát pusu. No dobře, tak to nevyšlo. Tak, lékárnu máme plno života. To jsem ještě nikdy v téhle hře neumřel. Zero death, jak by řekl PewDiePie. Tak pojď zpátky dolů, já na to dám traverzi, ať se to rozjíždí pomalejc. Hladký dopad. Jedna, druhá. Tak a teď to chce rychlou akci. Tak, aktivuju a hned musím zpátky, protože to bude navíjet. Aha, tak ještě to chce tam něco. Ještě tam musím dát nějakou traverzu, protože to nestíhám. Tak pojď zpátky. Ještě to chce něco, ještě nějak zbrzdit, bacha. Co tam ještě dám za výmysl? No. Tak to nevím. Sud? A v tom sudu nic není. A za chvilku mám konec partu, tak chci vyřešit aspoň ještě tohle, ale jako... Jo, tady je traverza, hele, já jsem si ji nevšim. Tak, takhle. No a myslím, že jdeme plně naložení. Tak, ještě jednou, pro velký úspěch, F6, cvak, a sprintuj. Tak, pojď. Jo, tak, já teď to musím... Aha, jo, takhle, no, jsem Gordon Schneemann, jaderný fyzik, musím tohle to vyřešit, že jo. Hádanku s výtahem. A nepotřebuju, mám plno životů. Oh damn, kam, já jsem, do čeho jsem se to tu zase dostal? Likviduji je, prosím. Toho, co je nejblíž ke mně, prosím. Kam zdrháš, ty? Ano, dobře, že spolupracujeme, ale mohl by si spolupracovat tak, že mě nenecháš zemřít. Jsi výborný společník. Možná tak v luštění křížovek jsi dobrý, ale v obraně... Toto obrana trochu vázne. Tak, nakopni generátor. Jak mi tak mě řekl, že bych tu bez něj byl úplně k hovnu, ne? Jak prostě řekl, škoda, generátor může, jakoby s ním může zacházet jenom Vortigon. To je ale škoda, vidíš, ještě, že tu jsem. Tak mě moc neser, Gordon Schneemanne, nebo tě opustím. Kolik máme? Akorát půl hodiny, já to tu utnu, jenom co se tu svezeme, ano, přesně takhle. Nedbalost je kluský svach? Ne. Tenhle ten vozík byl kluský svach, abych tak řekl. Ano, děkuji, to jsem celý. Já rychle se pohybuji, rychle myslím. To na mě úplně nesedí na Gordona Schneemanna, ale děkuji za poklonu. Jo, já to tu... To je ten generátor, já jsem se divil, co to tu je za zvuk. Dobrý, uložím, pauzička. A ano, dobří lidé, máme další part epizody 2 za sebou, v příštím partu se na vás budu těšit, prozatím čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.